Ahoj, zdravím vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz. Dneska se naučíme, jak zkrotit hoverboard. Tenhle díl bude hodně krátký, protože na hoverboardu se naučí jezdit opravdu každý. Já? Ty ne. Tak, základ je samozřejmě zapnout ho a tím se dá říct, že vlastně veškerá práce končí, protože hoverboard řeší všechno za vás. Do strany nespadnete, protože jsou tam dvě kola, je to stabilní. Dopředu, dozadu řeší stabilitu gyroskop, kterýmu můžete plně důvěřovat. Pakliže neděláte úplný kraviny a neskoušíte maximální zrychlení nebo maximální rychlost. Důležité pravidlo je, když na to stoupáte poprvé, nebuďte příliš opatrní a nedávejte tam váhu moc pomalu, protože by se mohlo zbláznit, jo? Rozcukat. Takže dám tam plnou váhu hned najednou. Jo? Teď naskočím, poprvé se někoho držím, kamaráda, plotu, něčeho, naskočím druhou nohou a teď stojím oběma 50-50 celou váhu. Stojím rovně jako prkno. Teď to prkno malinko předkloním, ale pozor, předkloním celý prkno, ne že ho bopnu. Nevystrkuju zadek. Jsem jak prkno a padám včetně pánve a ramen malinko dopředu, jenom malinko. Váha se dostává na špičky. Je to podobné, jako když stojíte na lyžích a chcete se zapřít do špiček, jo? Když chci zastavit, naopak dám pánev a ramena mírně dozadu. To znamená, nedělám tohle, ale musím tam mít včetně pánve a tím pádem přenesu váhu na paty. Takže chvilku dělám takovouhle kalibraci dopředu dozadu. Když mě to začne nudit, zkusím dát jednu váhu na, váhu na jedné noze na špičku, na druhé noze na patu. A obráceně. Jo, tímhle se budu otáčet na místě. Toho na začátku neskoušejte. Takže, pak se naučím jezdit a stejným způsobem budu měnit směr. To znamená, teď dávám váhu malinko víc na levou nohu, na levou špičku. Teď dávám váhu víc na pravou špičku. Vidíte, že je to jednoduchý. Důležitý, když je tam nějaká překážka, tak jakoby nepanikařit a počítat s tím, že ta elektronika všechno ustabilizuje za vás. To znamená, i když pojedu tady z obrubníčku, tak tam prostě zůstanu s tou váhou, s tou nohou a budu tomu prostě důvěřovat. No a to je všechno dnešní, vlastně tohle není všechno. Důležitý pravidlo, už jsem se setkal s tím, že někteří lidé byli schopni sestupovat dopředu, jenomže pak jim to takhle flákne do nohy, to nechcete. Jo? Proto vždycky sestupujte z hoverboardu dozadu, budete to mít pod kontrolou. Tak jo, to je všechno. Užijte si jízdu na hoverboardu, který určitě koupíte na Hopsej.cz a přeju vám mnoho zdaru. Ahoj, já už frčím zase po městě. Ať se vám daří.